Takže čau, já jsem Darko Jan. Založil jsem si nový channel. Teď natáčím právě info o mém channelu. Mám tu hovory i kámoše Dirtixe. Bazinga. Tak abyste věděli, budu na tomhle channelu natáčet v multiplayeru, možná s Dirtixem, možná i Fokis, nebo spíš teďka už no name. Adresa, jestli to bude možný, ale to spíš ne, ale protože my jsme bráchové, to sedí vedle mě, nezdrav, prosím tě. Na tomhle channelu budou multiplayer videa, single player videa, budu natáčet mody, různé hacky, všechno možné. Ty cheatře. Já jsem cheater! To neznáš, ale já jsem hacker. Železo. Železo, tu chodím po glowstoneu. A, moje mamka začala vyslávat. Uvidíme, jak to dopadne. 606 od zhlídnutí videa. Wow. Už to nějak rychle přibývá. Mě zajímalo, za jak dlouho budeš hodně slavnej. Já nevím, já nevím, co mám natáčet. No, tak já natáčím info, první moje video, info. Tady Dirtixův channel bude v popisku. Není v natáčení špatný, je docela dobrý. Můj channel si můžete najít. Darkojan.cz, channel se jmenuje jinak. Moje pravé jméno je Richard. To asi vědět nemusíte, ale to je jedno. Dvořák. Dobré, to už se taky nemuseli vůbec vědět, ale to je jedno. Ještě řekni, že aby všichni věděli, kde bydlíme. No by bylo blatné. Prostřední suchá Havířo. Hovado. U veteriny. Jagor. Ten vedle veteriny a já. Ten bydlí hned naproti mě přes silnici. Branka je odemčena. Brána taky. To neřeš, jejich kód od baráku je 6767. Ale jste věděli. Bydlí ve 30. čísle, najděte si ho. 6767, řekl jsi to úplně divně, ani to tak není, ale ticho jo. To je jedno. Je to tak, já znám heslo. No, neřešíme to. Takže tohle... No tak ježišmarja, ale tohle z toho info jsme si udělali trošku zábavný. A já to teďka přestaneme natáčet a... Nevím, co ještě budu natáčet, všechny možné hry. Takže World of Tanks, třeba Minecraft budu natáčet, Terrarii, taky. Třeba uchyláctví. No jasně. Tak. A nebo jeho fotky, kdyby náhodou, tak na mém channelu mi napište a já vám naposílám na e-mail jeho fotky, jo, z Facebooku. Musíš. On tam je, on je na chatě a je tam takový drsný jak zhulený. Já to nemůžu, že to zrovna mamka fotí, jak vypadá. Protože já jsem Minecraft, fuck. No nejsi. No takže já se s vámi loučím, dejte tomuhle video odběr, like, cokoliv. Jinak zatím zdar. A i tady Dirtixovi dejte odběr, like a cokoliv. Čau.